Cena hejtmana Zlínského kraje, závěrečný dostih dnešního dne, byla odstartována. Krátce po startu koni čeká první proutěná překážka. Nejprve se nám na začátku dostihu představí účastníci před tribunami. Na trojici proutěných překážek tempa dostihu se ujímá Lantana Lady, spolu s ní Brisinger. Lantana Lady, Brisinger, následuje potom Decorus a Concord of Grazie, Playful Trickster, dále Tonino, Mumbai, Sněženka a na poslední pozici Centurion, v době, kdy koně mají před sebou dva okruhy. Brisinger ze stáje Březová v tuto chvíli v čele dostihu, Lantana Lady na druhém místě. Následuje Decorus a Concord of Grazie. Jsou koně na druhém, pardon, na třetím a čtvrtém místě. Dále potom Playful Trickster, Mumbai a Tonino, Centurion a Sněženka v tuto chvíli pole uzavírají. Zhruba ve středu protilehlé rovinky Brisinger ze stáje Březová s Františkem Kovačíkem udává tempo dostihu. Na druhém místě v tuto chvíli Concord of Grazie. To je ten kuň na bariéře. Ve druhé stopě Lantana Lady, Decorus a vedoucí pětici uzavírá Playful Trickster. Dále Tonino, Mumbai, Sněženka a Centurion v tuto chvíli na poslední pozici. Brisinger, Concord of Grazie, Decorus, Lantana Lady a Playful Trickster. Mumbai a na poslední pozici Centurion. Koně se nám za malý okamžik po druhé v tomto dostihu představí v prostoru cílové rovinky. V čele dostihu dvojice Brisinger a Concord of Grazie. Concord of Grazie nejblíže k bariéře. A na druhé pozici v tuto chvíli Brisinger, dále Playful Trickster z vnějšku Lantana Lady. Následuje Decorus, Mumbai, Sněženka se posouvá blíže do středu. Dále potom Tonino a pole uzavírá stále Centurion. Třetí překážka v prostoru cílové rovinky. Concord of Grazie, Brisinger, Lantana Lady, na bariéře Playful Trickster, dále Decorus, Sněženka, Mumbai, Tonino a Centurion. Koně mají před sebou poslední okruh. Concord of Grazie ze stáje Borz Břeclav, akciová společnost s žokem Martinem Liškou, zhruba s délkovým náskokem před Brisingerem ze stáje Březová s Františkem Kovačíkem. Lantana Lady je v tuto chvíli na třetím místě. Playful Trickster čtvrtý a na páté pozici v této fázi dostihu je Decorus, následuje Sněženka, Tonino a společně s ním Mumbai mírně ztrácí na tu hlavní skupinku Centurion. Na konci protilehlé rovinky ve vedení stále Concord of Grazie. Proutěná překážka na konci protilehlé roviny. Centurion tam ztrácí, ve vedení je opět Brisinger, Concord of Grazie na druhém místě, dále Decorus, Playful Trickster, Sněženka se v tuto chvíli posouvá na čtvrtou pozici, v druhé polovině té hlavní skupinky, potom Lantana Lady, Mumbai a Tonino, koně budou točit do prostoru cílové roviny, kde čekají poslední dvě proutěné překážky a z vnější je tam Brisinger blíže k bariéře, je to Concord of Grazie, dále Decorus z vnějšku se snaží zautočit, následuje Sněženka, Playful Trickster, Tonino a Lantana Lady po poslední proutěné překážce v čele dostihu. Brisinger ze stáje Březová s Františkem Kovačíkem a zdá se, že Brisinger má dostatek sil, aby zvítězil v dnešním závěrečném dostihu. Brisinger první, na druhém místě Concord of Grazie, třetí pravděpodobně Sněženka, na čtvrté pozici Decorus, na pátém místě Tonino, dále Playful Trickster, Lantana Lady a Mumbai. Centurion byl zadržen.